už vidím, co měl. No. Měl ještě takový vtipek, jakoby... Třeba... Jo, tablety, jo. Ještě snad. Tady tak to všichni prohodíme. Tam vedle. 60 ještě. To byl na vodě, pamatuje tady tu knížku propustovou. Jo, vyšel. Tak už někdy měl ještě, jo? Jo? Dobrý, dobrý. Tak to mě skřípalo, bych.